86. minutě domácí zvyšují své vedení na 3-0. Autorem branky hráč číslo 9 Petr Švancara. Petře, tak Dernie na předomácím publikem dopadla pro vás vítězně výsledkem opět 3-0, který dobře znáte z podzimu, takže jak hodnotíš ten vývoj utkání se Žďárem? Tak hodnotím to tak, že jsme 3-0 vyhráli, ještě jsme nedali několik dobrých příležitostí, což mě těší, protože není úplně jednoduchý v divizi hrát atraktivní fotbal. Jsem rád, že se nám to dařilo celý podzim a určitě je potřeba se zmínit to, že jsme zaslouženě nedostali gól, i když soupeř měl dvě hodně krásné střely z dálky a podržel nás gólman, který tam na druhou stranu od toho je, takže ho nebudu moc chválit, aby zase nebyl namyšlené v pondělí na tréninku. Ale fakt si cením toho, že jsme hráli atraktivně 3-0, to svědčí za vše a opravdu ještě já jsem, myslím, měl dvě nějaké šance, takže jsem za to rád. Jsem rád za celý podzim, že se nám dařilo hrát atraktivně, hodně gólů jsme dali, máme hodně bodů. 15. kolo, 22 bodů je opravdu skvělý a takhle jsme si to představovali. Já si myslím, že jsme to tady zatraktivnili, že ten fotbal v Blansku se povedl zvednout trošku třeba oproti minulé sezóně, kde se hrálo hodně o záchranu, tak já věřím, že to bude takhle pokračovat na jaře. Doufám, že dobře potrénujeme v zimě, aby jsme opravdu pokračovali v té atraktivní hře hlavně a nemusí se pokaždý vyhrát, byly tady hodně zápasů, hodně remíz, nebo i remízy máme hodně venku. Určitě bychom chtěli i dovést vítězství zvenku, nejenom remízy, to je jako logický a musíme na tom zapracovat a jinak bych to opravdu hodnotil velmi dobře a poděkoval bych celé šatně, že respektujou to, že nechodím tolik na tréninky a nebo že jich nemám tolik. A i poděkoval samozřejmě v tomhle tom trenérovi, že ji respektujou to, že ne vždycky, respektive nikdy jsem se nevracel. Jak říkali jste si před utkáním, vlastně soupeř ze 14. místa měl vlastně na vás ztrátu 7 bodů, takže v případě 3-bodového zisku byste mu dneska odskočili na 10 bodů, což se stalo. Byl to ten důležitý moment na psychiku, že vlastně ten podzim tu přestávku strávíte v klidném středu tabulky. Já se přiznám, že nikdy nějak nesedu extrémně tabulku, ani nesedu protihráče, soustředím se spíš, abych se na to nachystal. Tohle je všechno věc trenéra, který nás na všechno upozorňuje, dám pokyny vůči soupeři a já osobně to nějak opravdu nevnímám, kolikrát nevím v týdnu, s kým ještě hrajeme, takže snažím se spíš soustředit to, abych se na to nachystal, protože to zdraví už dávám dohromady 2-3 dny po zápase a není to úplně nikdy lehký, takže z tohohle důvodu se tomu úplně nevěnuju. Na druhou stranu, čemu bych se chtěl věnovat víc, třeba já osobně na jaře, abych trošku svou osobu mírnil v některých reakcích a přiznám se, že to se mnou kolikrát není lehký a i ti rozhodčí, i ti protihráči, takže v některých věcech bych měl některé věci víc políkat. Takže tady si trošku musím nasypat popel na hlavu, přiznám se i v Tišnově, už se mi stalo, že jsem dvakrát vystříkl, ale to je prostě proto, že to člověk má rád, takže tady bych chtěl trošku zapracovat, že ty žluté karty někdy jsou, samozřejmě jsou oprávněný a jsou zbytečný, takže a někdy to oslabuje i mančaft, takže z tohohle důvodu ještě mám na čem pracovat, protože přiznám se, s některýma věcma mám problém se v té divizi vyrovnat, ale na druhou stranu není to nic složitýho, takže to je třeba, co se týče mé osoby, na čem mám ještě pracovat, abych na jaře byl ještě platnější. Mluvíš teda už o jaru, taková klíčová otázka, vypadá to teda, že jaro strávíš v blanském dresu, nebo ještě je tam nějaké okénko? Mně se líbí ta spolupráce Blansko-Tišnov, že můžu chodit za oba dva týmy, že mi hodně dopřeje vlastně i Blansko, i Tišnov ty zápasy a opravdu se ke mně chovají hodně dobře, že tolerujou ty věci, o kterých jsem mluvil. Takže abych to neměnil, samozřejmě ty jednání budou probíhat, ale já jsem spokojený jak tady, tak v Tišnově a i díky samozřejmě spoluhráčům, protože bez nich bych už možná dávno přestal hrát, opravdu jim za to moc děkuju. Nejsou to fráze, fakt to myslím v dobrým a říkám, já bych nic neměnil. Mně se to líbí, myslím si, že fungují oba dva projekty, jak Blansko, tak Tišnov. Myslím si, že jsou vždycky takovej ten, který je soudnej, že to funguje, tak i, že jsem na hřišti a jsem schopnej pomoct. Takže z tohohle důvodu za mě ano, nevím samozřejmě, jak se na to oba dva kluby budou dívat a není to ani o penězích, je to o tom, že to, co jsem říkal tady, když jsem přicházel, buď to budu platný a budeme se bavit na jaře, anebo nebudu platný a skončím. Takže takhle to vidím já, myslím, že ty jednání proběhnou a tím, že nějaký gól, nějaká asistence proběhla, tak věřím, že budu pokračovat v obou týmech, ale už jsem zažil i to, že jsem byl nejlepší střelec týmu a skončil jsem v lize, takže
Nic neplánuju, ale i budu respektovat to, kdybych pokračovat neměl. Ještě jedna otázka teda k dnešnímu zápasu. Jednoho hráče ze Žďáru znáš velmi dobře, Aleše Chmelíčka. On bohužel teda dneska do Blanska nepřicestoval. Těšíš se třeba na něho, že se potkáte, protože vy jste spolu před 6 roky úspěšně spolupracovali ve Slovácku v útoku, kde jste byli v začátku sezóny hodně nebezpeční, obarávali jste góly. Jak na něho vzpomínáš, na to, na Aleše? Tak mě ta spolupráce s ním jako vyhovovala, bylo to stejné jak se Zelenkou, s Doškem, nebo teď již hraju s Trtílkem, který mě dneska krásně nahrál na gól. To je prostě spolupráce dobré, protože tyhle kluci pracují hodně pro mou osobu, já jim to pak vracím v podobě těch asistencí, takže na něho vzpomínám velmi dobře jako na parťáka v útoku. Bohužel se zranil, tak nepřijel, takže my jsme si psali, přiznám se, v týdnu a psal mě to, že nemůže dojet. Každýho, koho takhle jsem znal z ligy a hraje tuto soutěž, obdivuju, protože to není úplně lehký to vydržet někdy, aby to člověk nezabalil. Sám jsem velký nervák, ale samozřejmě přeju mu se uzdravil a třeba se potkáme ve Žďáře, jestli tam pojedu na venkovním utkání, takže přeju mu, ať se uzdraví a jak říkám, věřím, že se uvidíme na jaře a všem bych chtěl popřát příjemný svátky, protože už se asi v dalším rozhovoru neuvidíme, takže přeju vám všem hezký svátky a přijďte zase na jaře do Blanska na fotbal.